násilná loupež, znásilnění, vážné ublížení na zdraví s následkem smrti, zohavení lidských pozůstatků pro znemožnění řádného církevního pohřbu. To jsou závažné veřejné zločiny, ze kterých zemský soud na základě přesvědčivých důkazů předložených královským prokurátorem usvědčuje obžalovaného vinným v plném rozsahu obžaloby. Proto se obžalovaný odsuzuje podle zvláštního nařízení k trestu nejvyššímu, k trestu smrti. Je zde něco, co bych chtěl odsouzený ještě říct? Tuto falešnou vinu, kterou nezahálujete, náš Pán vidí. A již brzy vám váš stánek lží schodí na vaše domýšlivé hlavy. Pán stojí při mně. Rozsudek bude vykonán do 5 dnů ode dne oznámení rozsudku s Tětín. Kdo jsme? Kdo jsem já? Kdo jste vy? Co je tím smyslem? Nevíte? Ale já vím. Jsme špína za jeho nehty. On to ví. A proto se nám vysmívá. Proto se tohle děje. Je to jeho hora. Ale z jakého důvodu? Celý život vedu své kroky s jeho jménem na svých rtech. Ať lidé mě odsoudili k smrti za jeho přítomnosti, za něco, co jsem nespáchal. Myslíš, že tě zradil? Co cítíš? Samotu. Cítíš hněv? Z jakého důvodu? Nic zlého jsem neprovedl a přesto se mi zlé děje. Pokud se ti nikdy dít nebude, kým pak můžeš být? Dobrým člověkem. Jak být dobrým, když zlé si nepocítil? Viděl jsem jej. Také soud viděl tebe.
jak tam upocený stojíš. Spatřil tvou nevinnost snad. Zlé dění neznamená vždy být jen trestem, ale darem. Darem, již drží ducha v bdělosti. V bdělosti, která tiše odkrývá zářivou cestu, po níž se line rysost člověka v jejím svitu. Dar má být požehnáním, ne prokletím. Vnímáš, co ti říkám? Zřejmě strach ti kalí oči. Strach. Jaké to je, když necítíš ochrannou náruč na svém ubohém těle? Co jsi bez Boha? On je mým přístřežkem. Jsem snad proklet skrze svou nevinnost. Strach je hnilobou úsudku. Zaslepuje, nenávidí, vzdaluje tě od tvého nitra do tmavých a hlubokých propastí, do míst, kde jen nicota sídlí. Utíkej k milosti Boží. Zapomínáš však, že vše potřebné při sobě máš. Žiješ, raduješ se, trpíš a umíráš, jestliže nechceš svou tíhu nést. Koho bys zajímal? Mluvíš o hadankách. Nemluv už! Ty zde neporučíš. Ale Bůh ano! Skutečně? Já slyším